pak jsem dostal nápad, že si půjdu zaběhat. Utíkal jsem rychle. Utíkal jsem až na konec cesty. Taky mě napadlo, že bych si mohl zaběhat v lese. Pak jsem začal běhat lesy a už jsem nikdy nepřestal. Ahoj lesní smečko, vítejte v Bedřichově. Jsme na startu jizerské 50ky run a tady se všechno už připravuje na zítřejší start trati 11, 22 a 50 km. No, kosa je tu sice hrozná, ale přece jenom nás čeká letní verze. No a vy se teď podívejte, jak to tady vypadá v zimě. To byla nádhera ta zima, co? No ale tady v Jizerkách, tady je krásně za každého počasí, i když zrovna prší. My jsme teď na prvním významném místě, což je osada Kristiánov, která byla založena spolu se sklárnami. Je tady taky známý hřbitov a máme za sebou první dlouhý táhlý kopec. Do místního muzea se možná zastavíte až v neděli, když budete vyklusat nohy. Každopádně jsme pořád ještě na začátku dlouhé trasy a bude dobré, pokud nepřepálíte začátek. Počasí na horách se rychle mění a proto určitě využijete nějakou nepromokovou bundu nebo minimálně aspoň nějakou vestu a boty s kvalitní podrážkou. První rychlou zastávku tady na Kristiánově máme za sebou a teď se vracíme zpátky na stadion, kde už probíhají dětské závody Dr. Más. Pro děti byly připraveny tratě na 500 a 1000 metrů. Všechna mláďata do toho šla jako obvykle naplno. Dětské závody plné emocí, radostných obličejů, to mám na běhy lesy hrozně rád. Každopádně, my už jsme teď na druhé zastávce, druhém zajímavém místě na trati a to je Knajpa. Knajpa je rozcestí všech tras tady v Jizerkách, no a je zajímavá taky tím, že zdejší rašeliniště a respektive voda z rašelinišť teče do čtyřech stran a do dvou moří. No a když jsme u té vody, tak za mnou je kiosek a také druhá občerstvovací stanice, takže je čas na speed cupy. Naším dalším tipem je na ultramaratonských tratích nebo obecně na dlouhých tratích nevynechat žádnou občerstvovací stanici. To se vám bude hodit jak tady na Jizorské, tak na další ultramaratonské trati v Boleticích. Knajpa je poměrně vysoko a je tady docela zima, takže já rád využiju, že tady je k dispozici čaj, pivo, to si nedám. Možná vlastně pivo si dáme společně v Boleticích, protože tam je afterparty a hlavně vyhlášení celého seriálu závodu Běhej lesy. Tak jsme se zasmáli, no a jsme zpátky na trati. Jsme na náhorní plošině, možná na jednom z nejkrásnějších míst v Jizerkách, což je osada Jizerka, u které je zmínka už z roku 1539. Zajímavostí je, že se zde nacházely drahé kameny, ale taky je to oblast temné oblohy, to znamená, že se tady dají krásně pozorovat hvězdy. No a teď se pojďme rychle vrátit zase zpátky do zázemí, kde už na nás čeká Helu.
Tady v Jizerkách se běží ultra dlouhá trať na 50 km. A já vím, Helu, že vy máte na stánku dva nové modely. Který bys mi doporučila? Na jizerskou ultra trať bych ti doporučila novou objemovku Cloud Stratus. Dvojitá technologie cloudů a oproti těm původním za mě rychlejší, pohodlnější bota. Takže super tlumení. Super tlumení a zároveň můžeš úplně v pohodě závodit. Bezva. A v Boleticích se běží taky nově ultradlouhá trať na 43 km plus minus. A po týlenské zkušenosti, jakou botu bys doporučila tam? Určitě Cloud Venture, super trailovka, přejmo ty určitě znáš. Můžeš se těšit na to, že nový materiál vydrží ještě víc terénu a víc kilometrů. Super, takže to máme jasný. Tohle je Jizerská a tohle Boletice. Možná někteří z vás už tenhle kopec poznali. Správně. Je to kopec za Směnovou a je to místo, kde se rozhoduje celý závod Jizerské 50. Tady je potřeba zkrátit krok a začít používat ruce. Podobně jako na té zimní Jizerské 50. No a na tu se máte možnost ještě do konce září přihlásit za nejvýhodnějších podmínek. Kdyby si přeci jen někdo na tyhle kopce a dlouhé vzdálenosti nevěřil, tak pořád ještě má možnost přihlásit se na nesoutěžní charitativní běh Volta Run. Na Volta Runu se sešlo rekordní množství závodníků a Jizerské hory tak proletěly nejen mladí či starší závodníci, ale i maminky z kočárky nebo například naše rodina, které díky nadaci Nova a Volta Runu můžeme společně pomáhat. Jako vždy vám mockrát děkujeme. Celý tento běh věnovaný Zuzance. Zuzi, jak se ti běželo? Dobře. Dobře, líbilo. Nám se běželo krásně, bylo to krásnou přírodou, užili jsme si celý běh. Penízky použijeme na rehabilitace na Zuzanku, pak na hypoterapii a částečně asi i na nákup ortéze, který má Zuzanka na nohách. Jsem moc ráda, že díky Volta Runu a nadaci Nova můžeme takhle pomáhat. Děkujeme. Děkujeme. Horám patří vyhlídky a jednou z těch nejhezčích tady v Jizerkách je vyhlídka Krásná Máří, která je hned vedle trati. Z vyhlídky je impozantní pohled na zdejší těžkoprostupnou krajinu, která se stala součástí UNESCO, respektive odkazu jako dědictví celého lidstva, kam se zřadila mezi takové známé lokality, jako je třeba Yellowstonský národní park nebo Velký bariérový útes Austrálie. Já se tady ještě chvilku pokochám. Vy si dejte sestřih ze závodu. No a za chvíli se vidíme společně v cíli. Jsem rád, že Liberecký kraj je hrdým partnerem Běhej lesy, letní jizerské 50. A věřím, že si všichni závodníci tuto skvělou trasu tady v Jizerkách užili. Tradičně si lesní závodníci mohli vybrat z distancí 5, 11, 22 a 50 kilometrů. Ačkoliv předpovědi varovaly před vytrvalými srážkami, realita byla o dost příjemnější. První kapky spadly v Jizerských horách až v odpoledních hodinách, kdy většina běžců už byla dávno v cíli. A i když na pódiu vystoupají jen tři nejrychlejší, odměnu si zaslouží každý. V cíli tedy čeká medaile na všechny účastníky, kteří překonali na trase sami sebe. A o tom Běhej lesy jsou. Jizerská 50 je za náma a v zimě nás čeká už 55. ročník. Ten si nenechte ujít. Stejně, jako se nenechte ujít závěrečný poslední závod sezóny v Boleticích. Tak se mějte krásně a vidíme se tam. Ahoj.